Jste mladí? Cestovní kancelář mládeže je vaše brána do světa. Ale i v naší vlasti na nejkrásnějších místech na vás čekají junior hotely a junior kempy. Prázdninové kurzy golfu, tenisu, jízdy na koni, cizích jazyků. Léto s CKM. Léto, na které nezapomenete. Ještě nemá přihlášku? Skoro samý holky. To je dobrý. Na co tu seš? Šprtá jet. Nebo na anglinu? Co jsi tam napsal? Účel pobytu studijní? Ty dvě blondy byly spolu na 18. Už si brali klíč? Nebo tu seš na koně? To bys měl znát ten for, jak přijde kůň do baru, dá si whisky a udívený ho řekne barmanovi. Viděl jste to? Kůňa whisky. Není to divný? Že jo, řekne barman. Já taky na to zírám, normálně pije koňak. Ten for neznám. Taky to dám. No přece. Hele, a o tom chlapovi, jak přijde psychiatrovi a říká, pane doktore, já mám takový divný pocit, že se ze mě stává kůň. Tuhle na dostihá stojím u pedoku, když se ke mně přijde takový mrňavej, ošklivej jockey a hup. Hodí na mě sedlo, vyskočí na mě a prosím vás, jak to dopadlo, říká psychiatr. Jak to dopadlo? Dělal jsem, co jsem mohl, byli jsme třetí. Ha. Taky jde se, že jsi nic neřek. A jak jede chlap po Praze, teda na koni, a táhne ještě jednoho koně a potká ho známý a ptá se, prosím tě, načmaš ještě toho druhýho koně? To snad je zlej sen. Nejdřív ty s koňma a teď ta kráva. Z tý postele od okna vypadni. Promiň, jmenuji se Tomáš. A za ten pokoj nemůžu, prostě mě sem narvali. Jaká kráva? Ta, co mě nechala rupnout z angliny. Kvůli který jsem tady. Ta věc smrdlá nebo ta kočka? Záleží na tom, čemu říkáš kočka. Stejně je to divný. Co je divný? Že zrovna z angliny. Z angliny se přece nematuruje. Prostě si na mě zalezla. Spočítal jsem si, že to mám s písemkou za 4, když ji nepolezu na oči. Ale umanula si, že se mě přeskouší. Řekla, že mě najde na souši, na moři i ve vzduchu. Vyzkoušela mě v tramvaji. To musela být sranda. Ani ne. Teda pro koho, možná pro ní. Zničíme ji. Brácho, nech to na mě. Můžu ti na to vyložit karty? To jsou holky koňky. To je Jakub, Milena, Helena a tohle to je Jelena. Alena, jaká pak Jelena? To je fukné, ale držíš mi místo u stolu, jo? No jo. Všechno jsem vyšmíroval. Snídaně je od 7:30, nalejvárna začíná v 9. Kráva učí na střední stupni, takže se musíš dostat do pokročilej. Jmenuje se Fischerová. Promiň, mám flegu okna. Kdybys někam šel, nech mi klíč recepci. Thank you.
hraješ? To je ještě čuda. To je náhoda. Kdy jste přijeli? Doufám, že příjemná náhoda. Jakub Hejna, muž procházející zdí. Nemusíte nic předstírat, taky doufám, že se dostanete do kurzu pro pokročilé, i když si pletete časovou souslednost. Jak byste přeložil, sotva jsem přijel, potkal jsem krávu. When I have come, I meet a cow. Nebo podle vás, I meet it. Davide, spát. Ty nehraješ? Ona tobě něco udělala? Ať si trhne lopatkou. Ty nespíš? Jaký jsme? Jaký? Pomstili jsme tě. Úplně nádherně. Ty krávě, co tě nechala rupnout. Měl jsi vidět, jak otevřela dveře. Ve flanelový košili za pět pade. Vlasy jako křoví. A řekla, tady je vážně pokoj, holky. Ale ona řekla, ne pokoj. O-o. A ona řekla, o-o. Netušila, že jsme jí vyměnili cedulky od dveří. Jú, celou noc tam bude někdo bouchat. Do tří dnů vypadne se zoufalým vytím. Ty nemáš radost? Představte si, ono ho to snad mrzí. Tebe to mrzí? Ne, nemrzí. Jsem nadšen. Dobrou noc. Hele, ty boty a kaloty si seber. Co blbneš, kolik ti je, 10? Já nepotřebuji žádný průšvihy. Myslel tak nemysli. Za 3 dny to nebudu, ale ty 3 dny chci mít pokoj. Kde budeš? Pryč, na řece. Zdrhneš? Ne. Mám svůj trik. Hele, co je to fiddlestick? Láry fáry. Nač se učíš takový vejkárny? Sbírám je. Představ si, že někomu řekneš, podle učebnice idiomů, Grobauer brožová malíř. Včera jsem se sešel na koktejlu s vévodou. Ty má dobroto, ten chlapík to bere od podlahy. Imagine, I rubbed shoulders with a duke yesterday at the cocktail party. Goodness, that fellow is going it at a strong. Sednout. Vy taky. Jak jistě víte, řekla jsem sednout. Já učitel. I'm Mr. Lennox. How do you do? I'm sorry. Quiet. Mí je vyřádit. Tak pokročili. Pozor. Já diktát, vy psát.
Ready? One, two, three. Rozumíš? Tak na půl. Já byl rok s našima v Anglii. A je tohle jakoby nějaký nářečí. Taky ano? Ano? Sorry. Taky ne. Zopakujeme si stažené tvary. I'd worked. He hadn't worked. You waited. Mějte prosím ještě chvilku strpení, řekl zubař. Vytrhnu vám zub v žiku. Please. Dejte mi tu knihu, prosím. Give your page. Jen vyrušujete ostatní, kteří si zaplatili za to, aby se tu něco naučili. Tady nejsme ve škole. Můžete se klidně sebrat a jít a dál přemontovávat tabulky na dveřích. Až vás ty pubertiárny přejdou, tak... Já žádný tabulky nepřemontovával. Jestli si myslíte, samozřejmě, že jsem... Samozřejmě, že si myslím. Kdybyste radši svůj důvtip zaměřil na to, abyste se dostal z průšvihu, do kterého jste se dostal vlastní vinou. Ale já přece žádný tabulky... Místo toho děláte všechno proto, abyste mě přesvědčil o pravém opaku. Jakube? Blbec. Takhle si to polepit. Naše auto. Nikdo ti ho nebere. Taky je to pěkně hnusný auto. Že jo. Máma říká, že by do něj kopla. Ale jiný teď nemáme. Dřív jsme měli R8. Jak dřív? My jsme se rozvedli. Teď někdy? Co to máš tady, hele? Kudlu. Žaby kucha. Že kucha žáby? Taky. Taky ryby. Kam půjdem? Nikam. Kam nikam? Hele, víš co, dej si odchod. Čelem vzad, pochodem chod. Št. Co vzad? Nelez za mnou. A proč? Nechci, aby mě tvoje máma nadávala, že tě někam táhnu. Ty se bojíš mojí mámy? Já ne. Teda někdy jo. Chceš něco vidět? Slepáka. Málem jsem umřel. Kecáš. Nekecám. Kecáš, slepáka tě picne každej vrátnej v nemocnici. S jedním prstem v nose. Jo. Úplně klidně. Vyřízne ti ho ve vejtahu ani nemrkneš. Hm? Kolik jsi měl stahů? 6. Já 7. Tak dobře. Ale už za mnou nelez. Já můžu chodit kam chci. Akorát se nemám moc zdalovat. A nesmím přijít jako prase. Jak jako prase? No zmazanej. Máš rád třešně? Docela jo. Tak pojď, vole. Proč mi říkáš vole? Já přece nejsem. To se jen tak říká mezi kamarádama. Můžeš mi taky tak říkat? Můžu? Jasně, vole. Tak jo. Vole. Vole, hm? Jdeme na třešně, vole. Lesson 17, please. Read. You. Dear Richard. Many thanks for your last letter and the booklet you sent me. Myslel jsem, jak je to těžký špát na stromy, ale je to úplná legrace.
U nás na sídlišti v Praze není ani jeden pořádný strom. Jenom samý chcípáci. Taky se musím naučit plavat a lovit ryby a pískat na prsty, vole. Počkej. Ne, já sám. Máma mě asi přerazí. Jseš chláp, ne? Doneseš ji třešně a mleskne si. Tričko se vypere a trenky taky. Od čeho máš mámu? Jasně, tričko se vypere a trenky taky. Ty nemáš žiň? Já jo, vole. Aby ses neposral. Neboj, neposeru. Já ti umím takový děsně zprostej slov. Jo? Ale před mámou je nesmím říkat. Dneska nám celou noc někdo bouchal na dveře. A ptal se, kde je to. Ani na koni by mi jezdit nedovolila. Ženy, šprtáš. Vy jo? To je David. A chce jezdit na koni. Ty seš taky kůň. To je její kluk. No. Už teď vypadá jako prase. Zítra, jo, vole. Přines třešně. Kde jsi vzal ty třešně? Nikde. Teda natrhali jsme s jedním klukem. S Jakubem? Já nevím, jak se jmenuje. My si říkáme vole. Jakže si říkáte? Vole. Naučil mě les na strom. Jestli má na břiše jizvu podslepáka, tak je to on. Budeme chytat ryby. A taky mě naučí plavat. Opovaž se. Když tě chtěl Eda učit plavat, to jsi nechtěl. Když Edovi nemůžu říkat vole. No, podívej se, i ty tenisky. To si trhal třešně i nohama. To se vypere, mami. No jest. Co se s tím tak nímráš? Mně se chce strašně to. Davide? Jestli se ještě jednou přecpeš třešní, tak si mě nepřej. Doufám, že ses na ně nenapil vody. Trošku, jenom trošku. Ale on říkal, že se asi poseru. Davide. Pardon. A víš, co ještě má? Kudlu, že vykucha. Teď už ti bude dobře. Uvidíš. Proč si kazit prázdniny? Měla ho nechat prolíst a byl klid. Stejně ví, že nějak odmaturuje. Na to jeho tatínek vykuríroval sakra moc pohlavárů. Co jsi mu vlastně řekla? Aby se sebral a šel. Že ty jeho pubertiárny... A on? Prostě se sebral a šel, pak předspal Davida třešněma a učil ho z prostiárny. Jak znám Davida, tomu moc práce nedalo.
No promiň, Vlasto, já nevím, jak ty znáš Davida, ale... Včera mi někdo nalepil žvejkačku do vlasu. Kdo asi? Promiň, mám oči a uši, lidi kolem taky. Kostku nebo dvě? Stačí jedna. Rozvedená kantorka, to není med holka. To ty dvě káči z učiteláku ještě netuší. Proto můžou trdlovat a hrát si z nudy na otrhance. Dneska se taková holka vyspí s klukem a ráno o tom neví ani ona, ani on. A rodiče je v tom ještě podporují, aby měli klid. Co myslíš, že je tohle? Velká prázdninová šatna na dětičky. Až přijde do třídy, tvař se jako, že se nic nestalo. Ať se předvede. Jestli chce rupnout, nech ho přitom. Pochop, vlastně o nic nejde. Připravte si papíry, napíšeme si krátký kontrolní test ze včerejší látky. Hariku, Hariku, pojď sem. Hariku. Hodnej, Hari. Ještě, Hariku. Are you ready? Hodnej, pojď sem, pap. Jak se jmenuje? Čebuch, co tam děláš? Já jsem zamknutej. Ale? Ani už nesmím říkat vole. Ani už nesmím s tebou kamarádit. Víš, že jsem byl asi 100krát na záchodě. Aspoň jsi zužil. Kam jdeš? Ty jdeš na ryby. Vem mě sebou. Máš padák. Vem si padák a seskoč. Stejně se mnou nemůžeš. Počkej. Ve vodě se neumažu. Ani si neroztrhnu kalhoty. Jdeme, Hariku, pojď. Ty seš. Víš, co seš? Seš vůl, ale opravdickej. Davide, okamžitě zalezeš do pokoje. Ale fofrem, bude to? A nezalezu. Seš cvok? Spadneš a zabiješ se. Tak a, řekl, že půjdem na ryby. Davide! Nebreč a poslouchej. Teď vylezeš nahoru a já tě vezmu sebou, jo? Tak jo, ale já. Tak pojď, vole. Místo gerundia mohou mít u sebe infinitiv slovesa označující, co? Začátek děje, citový vztah. I like, prefer, start, begin, love. Pokusíme se vytvořit příklady. Zájem má kdo? Dávám přednost lásce. I prefer love. Davide? Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Adluj pořádně těma ploutvema. Tak dost. Po. Teď už mě skoro vůbec nedržel. Ještě párkrát a poplavu jako ryba. Dnes je tady málo vody. Davide, že jsi ji vypil? Hariku, jdi ven. Šup. Těles taky. Ještě chvilku. Řekl, že pojem na ryby. Řekl jsem, že nemáme udičku. A bez udice by to nešlo. To bysme museli vypustit celý rybník, aby nám na dně zůstaly ryby. Eda má rybník, u mlejna. Kde to Eda? Asi se budou brát s mámou. Aha. Rybník jde vypustit. Jasně, tamhle stavidlo. To se vytáhne. A bude pak... A hlec. Válej, maminka počítá děti.
Davide! Polez ven! Davide! Okamžitě pojď ke mně, nebo si to slízneš. Rád bych vám vysvětlil, že David za to vůbec nemůže... Co mi chcete vysvětlovat? Doufám, že nečekáte, že vám budu děkovat. Rozhodně shledávám vaši přípravu k opravné zkoušce za přinejmenším kuriózní. Pan otec se asi bude divit. Jdi za ní, řekni něco. Ať neblbne. Tak padej. Ať si trhne lopatkou. Nežvi. Proč řveš, kdo ti co dělá? Ty mě namlátí. Nenamlátím, když mi řekneš, jak ses dostal z pokoje. Po žebříku. On ti ho přistavil? Jo, já jsem si mu říkal. Samozřejmě. On je náhodou prima. Už umím skoro plavat. Proč ho nemáš ráda? Čí je to pes? To je správců Harik. My jsme si ho vypučili. Víš, že má blechy, mami? Les Anemel. A jestli dneska všechno nesníš, tak si mě nepřej. Ještě mám někde triko. Co je to? Půlci, jsou tamhle ulávky v Žabinci. Kdyby chtěla, je jich tam ještě spousta. Děkuju. Ty půlce vážně musíme brát sebou. Podívej se na Harika, jak pěkně papá. Já taky. Můžu jít s Jakubem na ryby, když jsem všechno sněd? Odpoledne jedeme k Edovi. Po cestě ti něco koupím. A co? Co budeš chtít? Kudlu jako má Jakub. Když budou mít kudlu, tak ti koupím kudlu. A udičku? A udičku taky. Není tak úplně marný. Ten auták taky. Do penze krůček a před dveřmi štědrý den. Co s revolverem? Ten je pro malé děti. Říkáš, že mi koupíš? Udičku, nemají kudlu, taky ne. Tady je kudla, podívej. Budeš jak indián. Co? Dítě z plastiku. Jestli chceš fňukat, tak si jdi fňukat před dveře. Koupni toho draka. Až bude vítr, tak ti ho pustím. Bude nádherně lítat. V létě draci nelítají. Tenhle jo. Leda bys řekla Jakubovi. To určitě, tomu se příště vyhneš obloukem. Komu? Ale to je jeden z mých žáků, takový číslo. Draka jednu tu bombonieru. Tu velkou? Tu velkou. Tak, co pak si povíme dneska, Davide? Necháme na pokoji hodiny. A co ještě? Sousedovi kočky. Výborně, taková skvělá paměť si zasluhuje odměnu. Davide, ty ruce okamžitě sedí umít. Ten žlutý ručník na kraji. Edo, v tom rybníku jsou ryby. Samozřejmě, seňore, kapři, takovýhle. Předloni jsem je tam nasadil. Tak pojď na ně. Teď nemám čas, až někdy jindy. Tak mi buď udičku. Mám jenom s navijákem. Až sem přijedeš příště, bude tady na tebe čekat malá udička, jo? Jo. A jdi se projít do zahrady. Najdeš tam jahody. Ale k rybníku nechoď. Já tě stejně obdivuju, Kláru, jak to všechno zvládneš. Na jedné straně škola a na druhé doma a potom ten jeho temperament. Pamatuješ posledně? Jak pouštěl kočky na prkínkách v pohodě. No. Babička Boženy Němcové ze mě asi nebude. Já to umyju. Ne, do kuchyně se mi nepleť, nebo se neožení. Edo, co bys chtěl k večeři?
Dneska mi přitáhl do auta obrovskýho zablešenýho psa. Dovedeš si to představit? Měl ty si vůbec někdy nějaký zvíře? Prosím tě. Pokud vím, tak ne. Má ti nechtěla. Co kdyby tě dráplo a ty už ses nespamatoval? Teď jsi přitáhl nás. Neblázni. Nezlob se, ale v tomhle baráku mám vždycky pocit, že někdo stojí za dveřma a poslouchá. Kdo? No kdo asi. Hrabe se mi ve věcech, co si tady nechávám a přišívá utržený poutka, jen aby dokázala, že já a ty... Třeba jsem ti ty poutka přišil já. Ty? Ty neumíš ani navlíknout jehlu. Já vím, hodiny si spravuješ sám. Mistrně řídíš kybernetickou maštal třetí nebo už které generace. Jsem na tebe pyšná. Když čtu o tobě v novinách, tak si říkám, tohohle já znám. Vím, jaký má čelo, uši, nos. Vím, jak někdy dokáže být bezradnej a jindy zase vzteklej. A jak se snaží ovládat. O té konferenci, na kterou mám letět, si věděla. Řeklo se, že tu budeš s Davidem celý prázdniny a že za tu dobu má ti spacifikujem. Pak jsi vymyslela ten nesmyslný anglický kurz. Jako bys dostala strach. Až se vrátíš z Bruselu, tak tady budu. Ten kurz trvá jenom 14 dní. Třeba jsem si potřebovala něco dokázat. Že já jsem já a ty jsi ty. Edo? Co je? Byl bych ráda, kdybys vyšel ven. Teď hned. Co se stalo? Hoří? Nehoří, jenom David vypustil ten tvůj rybník. I s kaprama. Davide! A bez sudičky! To bude Jakub koukat, že jsem chytil rybu dřív než on. Už se nezlob. Proč bych se zlobil? Pro těch pár kaprů? Ty přece za nic nemůžeš. Můžu, za Davida. Prosím tě. Na toho pozemský zákony neplatí. Je to ďábel. Právě. Nikdy dopředu nevím, co ho napadne. Možná proto, že ani on sám to neví. Nedělej si starosti. Možná, že kdyby jsi ho dala na čas k tvé mamince... A myslím jen na první čas. Víš, že je máma nemocná. Stačí sotva sama na sebe. Za chvíli by jí zapálil střechu nad hlavou. Takže to čeká nás. Promiň. Mami. Už jdu. Čistě teoreticky. Jsi schopna dát ho spát a jít se ještě někam na chvilku projet? S rizikem, že tenhle zámek lehne popelem? Spěchal jsi přece do Prahy. Psát referát. 5 minut, jo? Přestalo hrát, přestalo hrát, nech se snadá, jen já se snad z toho zjevím. Co tady chceš, strašidlo? Něco ti řeknu, ale musíš mi dát bušta. Taky nevím, kde bydlíme. Protože jsem si zabouhl dveře, když jsem se šel vyčůrat. Protože jsi strašný numero. Já jsem vypustil Edovi rybník. Kecáš? Nekecám. Vypustil jsem rybník a chytil jsem pro tebe kapra. Takovýhle. Kde ho máš? Oni mi ho sebrali. Dívím se, že tě nezakroutili krkem. Tak pojď, netvore. Seš jeho táta? Co blbnete, nějak si to musí vyžehlit, když jste mu to polepili. Rozhodně shledávám vaši přípravu k opravné zkoušce za přinejmenším kuriózní. Pan otec se bude divit. Hele. Ta mě sere nejvíc, protože žaluje. Kolik tě je, že takhle mluvíš? Říká se, ta mě štve, nebo... Nebo jak? To mi koupila. Teďka v létě. Půlci jsou lepší, že jo? Náhodou je to prima drak, tak neblbni.
Nechceš bonbon? Nebo limo? Jela s Edou. To se může vrátit taky až ráno. Ty máš rád? Ne. Já taky ne. Ty půlce chtěla už dvakrát vyhodit. Nechtěl bys si vzít? Proč? Byli bysme proti ní dva. Nezahrajeme si. Až někdy jindy, teď je moc hodin. Zalezeš do postele, já ti zasnu a na chvilku tu zůstanu, než usneš, jo? Aspoň jednou. Ale jenom jednou. Co tady děláš? Co tu chceš? No co sedíš? Vypadni odtud, ať můžu jít spát. Ráno si o tom promluvíme. O čem? Jak to o čem? To toho ještě bylo málo? No mám na tebe zavolat správce, aby tě odtud vyhodil? Vypadni. Promiňte, nevěděl jsem, že jste tak stará. Tak strašně stará. Mami, ty brečíš? Ne. Klidně spí. Kde jsi vzal tu kudlu? Vyhrál jsem ji. Na žabiku. Nejdřív jsem si zacvak dveře od pokoje a nemohl jsem najít, kde bydlíme. Pak jsem se tu bál, když jsi byla pryč. A on ti pomohl najít náš pokoj? Jo, já jsem si pro něj došel k táboráku. Mami, víš, co říkal? Že je to prima drák? Spí už teďko klidně. Jakube. Tak jdeš nebo nejdeš? Jo, jasně, že jdu. Naši Milánkové táhnou na třešně. Chtěla by ses tam mrknout? Zodpovídáš za ně stejně jako já. Nemám náladu někoho hlídat. Prostě ať skáčou po větvích. Tenhle by tam taky neměl chybět. Oni věc Jakub Hejna. Že vás nevzali sebou, Romeo z třetí A. Ten ho haňu hasit. Kláro, prosím tě, aspoň dohlídni. Co jsem zase proved? Nechcete svetr? Jsou tady komáři. Asi vážně stárnu. Nenapadlo mě, že kluk vyleze z postele a bude otravovat. Měla bych se ti omluvit. Proč? Davida beru. Má nádherný talent dostávat se do průšvihu. Jako ty? Skoro. S jedním malým rozdílem. U něho se na ty průšvihy za minutu zapomene. Myslíš? Dneska jsme měli vánoční výlov kaprů. V červenci je to dost trapas. Pro mě přímo kosmický. Ale to bych ti musela vysvětlit spoustu věcí.
Já vám taky. Například co? Táta byl u vás agitovat, ne? Harmonická osobnost. Skoro renesanční. Předpokládám, že vás pozval na rande. Ale asi jste odmítla, takže jsem prolít. Doufám, že uznává, že po zásluze. Taky omyl. Tu písemku jsem neopsal. Ani jsem neukrad téma z kabelky ve zborovně. Podle vaší teorie. Muž, který prochází zdí. Byla to klika. I když jste mi nevěřila. Teď už je to fuk, ale některé věci mě dokážou umrtvit. I když na to nevypadám. Například co? Například nedůvěra. Moc kouříte. Promiňte, co je mi do toho? Jste Úča. Ty zas kradeš třešně a taky jsi mi ukradl Davida. Chce pouštět draka výhradně s tebou. Kde jsou ty třešně? Stop! Stop! Další zamilovány! Třešně nebo koňak? Tak koňak. Ty taky. A teď ty. Řekni to ty. Mysleli jsme... Tu záchodovou tabulku na dveřích jsme vám vyměnili my. Ať trhne lopátkou. Klára, pusu. Kdyby se člověk nejradši zahrabal 100 metrů pod zem a pak najednou... Co najednou? Nic. Koukni. A to ses mě chtěl mstít na dětech. Měsíc nad řekou, vole. Řekl se nejpozději v 11. Holubník z toho dělat nebudeme. Kdo přijde pozdě, může se klidně vyspat v parku. To seš ty, Kubo? Tomášku, pacholíčku. Otevřená. Co tu děláte? Vypadněte! Jen dva prstíčky. No neblbněte! Máš ty telegram! Umrtí v rodině pozejtří. Promiň, my jsme nevěděli. Aspoň neřvěte. Upřímnou soustrast. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. To jsi musel zrovna před ní? No co před ní? Jak myslíš, že jsem se ulival z angliny? Že jsem řekl, ujel mi parník? Nebo že se na Spořilově rozmnožili vlci? No tak jí pozvi zpátky. A vysvětlíme jí to spolu. To z Lollobrigidou znáš? A při té příležitosti? Víš, že byla docela přesná? V tom tvým svetru?
chvilička před písemkou vážení. Učebnice strana 164. Means of travel. Číst touží kdo? A lot of people prefer travel by air. Some people, on the contrary, are afraid of flying. They say they do not... Co mám dělat, mami? Musíš si někde hrát, tady nemůžeš rušit. Ale když prší... Nechte nám ho tady. My budeme vážně hodný. Pojď si. Toho draka chce vyhodit a taky lže. Kdo? Máma. Říkala, že jsem na pohřeb. Nesmíš Jakuba otravovat. Má svůj program. Taky se musí učit. Ale slíbil mi, že půjdeme... Slíbil, neslíbil. Draka dokážeme pustit sami. Malej věcnej omyl. Tahle teta už jednou umřela před půl rokem. Jak jsme psali, opáčko? Jo. Chápejte, jsme strašně rozvětvená rodina. Taky vás chtěl někdo k telefonu, prej ještě zavolá. Někdy teď? A nepředstavil se? Do prčic, teď ale letí! Ne, já to nestihnu. David je venku. Ne, tady prší taky, ale je na louce za parkem, pouští draka. No, řekněme za hodinu. Ale já tě vážně chci vidět. Davide! Davide! Okamžitě slez dolů. Slyšíš?
koupím ti novýho draka. Tenhle byl poslední, žádnýho už nemají. Stejně mokrej, uděláme si jinýho. Tak slyšíš, Davide, dělej nebo tě zmlátím. Ale zpomalu, neboj se. Říkám ti pomalu. Nestalo se ti něco? Nebolí tě nic? Ne, vůbec. Ty jsi nepraštil. Ne, ale praštím tebe, jen co vstanu. Ty zvíře jedno. Ty jsi mohl přerazit na dva kusy. Siferníku si mohl mít sekanu, zadek na hadry. Náhodou, kdybys na mě tak nekřičel. Abys věděl, mezi náma je konec. Zapiš si to za uši. A taky to řeknu mámě, abys věděl. A neřekneš. A řeknu. A neřekneš. A řeknu. Prkni se. To bude mazec. Jakube. To zrovna. Vy vypadáte. Co jste tu prováděli? My? My? Seber se a nastup, jedeme. Kam? Do mlejna. Co jsi to zas dělal s těma kolenama? Drak nám vlít na strom. Já do žádného mlejna nepojedu. Nemel, za chvíli se vrátíme. Tak ať Jakub jede s náma. Davide. Davide, vylez. Zařežu tě, až budeš modrej. Davide. Jakube, je to jen kousek, tam se oba usušíte a umejete. Vylez, nádhero. Vypustíme Edovi ještě jednou rybník. Heleme se, heleme se. Love story jednání první, anebo už druhý. Já padám. Máme se mít na prázdniny, až mámě skončí kurz. Koukni, na každý den jedna fajfka. Stejně nechápu, proč na mě nepočkal. A vždyť čeká půl hodiny. Co chceš víc? Ví přece, jaký mám auto, mohl přijet za mnou. Já nevím, možná, že chtěl zůstat ještě chvilku se mnou. To víš, miláčku, na tohle to si budeš muset u Edy zvyknout. Spěchal. Nechal ti tu dopis. Chápeš, co to bude za cestu v tom dešti? A ráno mu letí letadlo. Pojďte si vzít čaj. Davide. Snad abyste šli nejdřív do koupelny, ne? Prosím. Pohádali jste se? Tak napůl. Klára, kde je vlastně ten klapec, co se přivezla? Jakub? Učím ho syn primáře Hejny. Ale toho chirurga? Co to děláš? Proč to udíráš? Že jsou pak fleky. Aha. Nezlobte se, ale nedávno jsme je dali potáhnout. Samozřejmě. Ještě v životě jsem neseděl v papírovém křesle. Docela prýma. Taky by se na to dalo malovat. Trochu mléka. Tady je cukr. Jsou tu překrásné lesy. Klid, fůra, borůvek. Až porostou houby, nebudete vědět, co s nima. Loni jsme nasušili 2 kila rybů a to je dost. No, když si přivstaneš, můžeš chodit se mnou. Ukážu ti své místa. Pardon, promiňte. To nic, Jakube. Promiňte, že vám říkám tak důvěrně. Kdyby vás tu něco zajímalo, třeba Edovy hodiny. Musí to být peklo, co? Přijet a natahovat 269 hodin. Jenom 69.
Znala jsem nějakého doktora Hejnu v Budějovicích. To byl strejda. Umřel na anglínu. Snad jste chtěl říct na angínu, ne? Přesná diagnóza, anglina pectoris. Jako teta. Měli bychom už jet, Kláro, jsi utáhná. Nezlobte se na nás, ale máš ještě opravovat nějaký písemky. A taky David by měl jít spát. To je pravda, na Davida jsme zapomněli. Pouštěli s Jakubem draka. Potřebuju ho strčit do vany a vydrbat. Kolik je vám, Jakube? Bude mi 20. Takže 18. Když nám bylo 18, co, Kláro? Klipak je tobě 28, Edovi bude 50 a o sobě už radši nemluvím. Ty jsi s Jakubem příbuzná? Ne. A ještě něco, Kláro, nezlob se. Eda mi říkal, že se chcete v říjnu brát, ale když jsem se optala na Davida, no samozřejmě o prázdninách to není vůbec žádný problém, to jsme se dohodli, ale ty prý chceš dál učit. Prosím tě, vyřešili jste to nějak? Ano, snad. A jak to snad? Dáš ho ke své mamince? Nedám. Co pak nic nechápeš? Už je vidím, jak zrovna teď se dá za stůl k dopisnímu papíru s monogramem. Drahý Edo, dělám to sice nerada, ale musím ti sdělit. Neměla jste mě sebou brát? Taky na mě tahat tátu. Blbej snobskej mlejn s pendlovkama. Dali ti čaj, dali. Taky podsta panu otci. Proto jsi mě ještě před ní nemusel tykat, to nebylo fér. Omlouvám se. Včera... Co včera? Byla jste jiná. Snad, že svítil měsíc. Mlejn s pendlovkama, prýma. V Praze určitě vila. Budoucí manžel doc drs sece. Zapomněl jsi na rybník. Člen korespondent s rybníkem bez kaprů. Určitě machr. Taky fůru prachu, takže tu svou posype prstenama. Zabalí do kožichů. Prostě pohádka. A dál? V pohádkách bývá vždycky Jakub Kuba, ne? Jo, ten nejhloupější. Kubo. Byla jsem ráda, když jsem tenhle ten kurz sehnala. 300 na jídlo a 500 ulejů stranou. To jsou boty pro Davida na zimu a kabát. Tomu ty asi ještě nerozumíš. Ale i kdyby. Nemůžu zůstat pořád sama. Už kvůli Davidovi ne. My jsme se s Davidem dohodli. Vezmeme si tě. Ty a David. Jo. A každou neděli budeme chodit do muzea. Na velrybu. A krmit opice. Že budu jako jeho brácha. Ty radši spí. To je nádhera. Hned zítra si objednám krajkový šaty s vlečkou. A se závojem. Tucet družiček bude stačit? A pytlík buráků? Mami, co jsou to družičky? Ty mlč, stejně jsi měl být už dávno v posteli. A na svatební cestu pojedeme do zoo. Já ti posvítím, mami. Jen seď. Hodíme tam rezervu, ne? Ta je taky v háji. Zapomněla jsem jí dát popravit. Potřebovala bych všechny gumy nový, ale to bych musela vyhrát ve sportce. Chápeš to? Ani nespomalil. Davide, vylez, vzadu je deštník. Tady žádný deštník není. Tak je tam baloňák. Jak je ta vedliba velká? Jako tenhle strom? Ještě větší. Nespí. Za hodinu budeš v posteli. Pojď. Bude kolotoč. Táta se mnou taky skákal. Jo. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Teď svoci. Hop, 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 hop. Soustřeďte se. Děláte opravnou zkoušku. Infinitiv místo gerundia mohou mít u sebe slovesa označující... Slovesa označující. Nesmějte se. Opravná zkouška je něco, co může poznamenat celý váš život. Slovesa označující... Změnu, začátek, děje, citový vztah. No. Učebnice strana 144. I start, I begin, I prefer,
I like. Dej to do koupelny. Jo. V těch záclonách se přerazíš. Jaký záclony? Chtěl z bílý šaty s krajkama. To je šílený. Co je šílený? Třeba se mi jenom zdáš. Teď usnu. Probudím se. Zase je tady. Ráno ve třídě usne. Radši bych usnula tady. S tebou. Chtěl bys? Ale nelži. Mám tě rád. A já ne. Umíš lhát? Řekneme, že jsme se šli projít a nahoru jsme se potkali. Doufám, že tě nikdo neviděl. Byla jsem se projít a taky.
Kláro, můžeš mě nenávidět, můžeš si myslet, že jsem skeptická vrána, ale já ti musím říct, že je to šílenství. Jseš jeho učitelka. S jedním bláznem jsi se šťastně rozvedla, kam se to hrneš teď. Kolik mu je 18? Jedno dítě na krku máš, to by ti mohlo stačit. Eda ti nevadil? Ne, ani kdyby mu bylo 80. Chlap má na jistý věci právo. A já ne. Ještě včera tady seděla stará, utahaná, nerozhodná ženská. Hlavička moudrá. Nad řekou svítil měsíc a někde v dálce zněly všechny zvony světa. I kdyby to byla jen tahle jediná noc, tak mi můžeš závidět. Nechceš třešně soukradený? A nebo tenhle prstýnek? Vem si ho, uděláš mi tím velkou radost. No vidíš, docela ti sluší. To držadlo delší a zahnutý. Stejně se mu ale divím. Já teda ne. Jo, kdyby nás tak učil kantor kolem 30. A s knírama. Proč nás neučí s knírama? Jakube, byla pana, vyprávěj. Detaily, říkej detaily. Ale má nějaký znamínko krásy. A kde? Jak to je po anglicku? Ona musí něco extra, prostě něco, nebo ne? Přiznej se, Jakube. Buď kamarád. Co je vám? Nět, cucvěkov, nět. Bavíte se? To jste ještě neviděli opravené písemky. Až si je rozdáme, budeme se bavit ještě víc. Smažte to, prosím. Myslela jsem, že jsou to dospělí lidé a ne děti. Připravte se. Lekce 22. Přeju ti všecko nejlepší. Teplý chleba a horkou kávu. A aby si spěchal na vlak. Co blbneš? Neblbnu. Tady se přece za půl hodiny ví to, co není. Například co? Například to, že jsi už vlastně dělal reparát. Další teorie praví, že to byla pomsta. Dokonce sladká. Vyspat se s ní a říct, já neuměl anglinu vyzat z jiný věci. Polivku? Jo, polivku. Smím? Jakube, radši by si směl sednout jinam. Proč? Je to moc očí. No a? Mami, proč má Jakub sednout jinam? Abys mě nepocákal polívkou. Hele, a všecko sníst a nebrindat a nemlaskat. Hm? Jestli je mamina pustí. Můžu si vzít míč, mami?
Půjč mi 20, zítra v Praze vrátím. Dík. Nebudeš taky? Možná pro vás přijedu. Nakonec řekne, že děláš všechno pro Davida. Zítra je konec července. Večírek na rozloučenou. Balíme. Uvědomila jsi to vůbec? Dost přesně. A víc věcí. Jedna kamarádka je v Pragu, jim poobchodní referentka. Teď jde na mateřskou dovolenou, tak to vemu za ní. Asi jsem nikdy nebyla extra dobrá učitelka. Vychovávat je hrozně těžký. Na to nestačí glejt. Neboj se, u mě dělat reparát nebude. A dál? Nemám náladu něco předstírat. Že spolu s Jakubem spíme, to snad víš. Mám ho ráda. Někdy je infantilní, že by ho zabila. A jindy je obrovský. Vím jenom jedno. Má ráda Vida. A je mi úplně fuk, jestli jsem směšná. Máš penici? Mám 5 litrů. Co tam děláte? Lovíme půlce, ale už jsou z nich malý žáby. Já teď nemám nic. Všechno jsem vymyslel. Budeme mít spolu spoustu dětí. Davida a 2 holky a 3 kluky. Celou třídu krásných garantů. Pak zestárnem a zemřem v jeden den. A zasypou nás květinama. Necvokuj. Dokážeš mě vůbec vnímat, že ti chci něco říct? Jak toho, že tě nedokážu vnímat? Chceš takhle? Prstama? Tak prstama. Hele, co jsem vyměnil? Šnorcha za blbej prasklej balón. Na řeku se nám bude hodit. Ukáž. Vždyť je taky prasklej. Na jakou řeku? Psal jsem našim. Máš ještě prázdniny, ne? Co jsi jim psal? Všecko. Tak asi, že máš malýho kluka. Chtěl bych, aby tě poznali. Tátu znáš. Mámě musíš pochválit za vařeniny. Zbláznil ses? Vyrazej s tebou dveře. Tak se nastěhuju k tobě. David říkal, že můžu. Můžu dělat na metro. Učit se můžu po večerech. Když něco chci, tak to taky dokážu. Ale tohle spravit teda ne. To nemůžu ani za prase. Co ty pracky? A nohy! Žeň do vody! Umejt! Namaluj něco Jakubovi. Co? Nejlíp umím psa. Třeba kolotoč. A na něm Alenu a Olinu a Milenu a Helenu a Slavěnu. Žádná Slavěna tu není. To nevadí. Jako? Že mu přejeme 100 krásných holek a s tou nejhezčí 100 krásných dětí. A taky, že mu děkujem. Za co? Za co? Za ty třešně a za draka. Ale na řeku, že bychom se s ním báli. Já ne. Loď už mám.
To jsem já. A to je Jakub. Tebe jsem nenamaloval, ty seš tady dole v kuchyni a vaříš nám čaj. Radši si vem bundu. Kam chceš jít? Ty brečíš? Ne. Jen mi vlít do nosu kouř. Dáme mu ten dopis a nanosíme věci do auta. Kláro, za co jdeš? Davide, první tanec s tebou, nezapomeň. Buliky, buliky. Mami, nepůjdem za maškary. Jakub mi slíbil kapitánskou čepici. Pojď. Ty chceš utíct? Proč bych utíkala? Ale říkala jsi, že Jakub pojede s námi. To jsi řekla. Řekla, neřekla, v lesi dozadu zabal se do deky a nemel. Někdo z nás musí mít rozum. Já už mám rozum. Ty a ještě dva. Taky jsme tam nechali draka a flašku s půlcema a taky... Co sebou šiješ? Taky musím někam. To jsi nemohl v zámečku? Nemohl, protože jsi pospíchala. Znovu. One, two, Co je s váma? Klepeme, boucháme a vy nikde. Kde jste byli? My jsme byli... Radši si utři nos. Ahoj, Klára. Teď to začíná být všechno nejlepší. Polina vyznává lásku Tomášovi. Ruštinář se převlík za Rusalku a tančí s vílama v parku. Řekl, že budu kapitán. Teď jsi kapitán. Z tebe udělám taky krásnou příšerku. Drž. Řekl příšerku. Ale krásnou. Našel jsi ten dopis? Jaký dopis? Žádný. Hmm.